mrazák z lednice po požáru elektrické instalace. Z provozovny, který jsme nedělali revizi. Pak ji po nás chtěli. No, návrat byl složitý, no. Říkal jsem to, takových 10 let jsem to určitě nedělal, tu elektriku. My jsme se vždycky snažili, aby ta školení, která absolvují, byla přesně cílená do té práce, kterou by měli všichni dělat. Tato firma, jak jsem tam nastoupil, jsem tam rok a půl. Za tu dobu jsem si stihnul u nich udělat revizácké zkoušky. Žena pracovala tady v té sociální sféře už delší dobu. To jsme ještě teda nebyli manželé. A já jsem v té době ukončil podnikání, nebo živnostničení spíš nějakým způsobem, protože se mi zdálo, že platební morálka firem už je úplně neskutečná, už se to nedalo utáhnout. Žádná firma, která dělá revize, která dělá vlastně v elektrooboru, tady v těch službách nebyla. Nábor probíhal tak, že jsme byli v úzkém spojení s úřadem práce, kam jsme zadali přesně vyspecifikovaný inzerát. Když potom ten člověk k nám nastoupil, tak jsme už měli celkem jasno, jestli se bude vydávat spíš směrem do kancelářské práce, třeba k projektování, nebo jestli spíš to je praktický elektrikář a bude spíš dělat revize. My jezdili na kurzy pro revizní techniky. Tady dva chlapy dostali vlastně kulatý razítka. Teď jeden z nich ukončil, jak se říká, velkýho revizáka dokonce, takže může dělat vlastně instalace budovy už. Takže jsme rádi, že to takhle dobře dopadlo, že zkoušky zvládl. Na kurzy určitě jezdíme, na nějaké školení, jo. Teďka naposledy jsme byli jako na Hromosvody. Dělal jsem to asi 10 let elektriku, elektroinstalace. No nicméně pak jsem potřeboval nějakou změnu. Mě tohle to docela vyhovuje, že to je na částečný úvazek. A není to tak fyzicky náročná práce. Měl nějakou trombózu v noze. Já jsem s tím docela dost problém, asi 2 roky jsem se léčil s tím. Vy to, Pavle, zaslepíte, tady vsadíte elektroměr, aby to bylo měřený. Jasně. Není to pořád taková jednotvárná práce jako v továrně někdy, když jste u linky a boucháte furt to samý. Ta sociální podpora, kterou tady máme, nebo v čem se lišíme, je spíš daná zatížením, úvazkem, možnostmi, které ta firma má, aby tomu zaměstnanci odlehčila, přizpůsobením toho prostředí pro jeho potřeby. Máte zalepené na teda? Že si šťouchnete tu zkoušečku do kaslíčku s nářadníma. Jsme vlastně začali pomálu revizema elektrických zařízení. To, co ještě potřebují ty zákazníci, já jsme schopni udělat vlastníma silama, tak rozšiřujeme. To znamená nějaký drobný servis. Postupně jsme nabalovali i odbornější věci, jak zvládali vlastně zaměstnanci a lidi. Až jsme se dostali do nějaké fáze, kdy děláme, dá se říct, zásahy poměrně vysoký odborný úrovni. Když jsem odešel z firmy, u které jsem dělal, protože tam bylo hodně pohybu, hodně po schodech lítání a to, když to tady vlastně zreviduju objekt, nebo reviduju objekt, můžu to, já nevím, dělat 2 hodinky, pak můžu jít vlastně počítačem to zpracovávat, takže si můžu rozvrhnout tu práci, jak potřebuju. Ty firmy ani nevědí, že jsme sociální firma. Nedáváme to jako nějakou prioritu nebo důvod k tomu, že mají něco levnějšího. Protože dostávají stejně kvalitní práci jako od zdravých lidí, tak proč by neměli zaplatit stejnou cenu? Že? Začali jsme revizemi, postupně se služby firmy rozšířily na údržbu strojů, servis strojů, opravy. Firma RevyPro dělá servis opravou.
To znamená, na té desce najde ten problém, tu konkrétní součástku, tu součástku vymění, prostě nahradí. Pak už se jedná řádově kolikrát je o 10 000 úspory, jo? Protože takovýhle ty řídící desky těch strojů a tohle to bývá, prostě to jsou vysoký náklady. My děláme na dost jakoby vytížených náročných stavbách, to víte, tam to hoří, no, takže pořád je potřeba nějaká, jsou potřeba nějaké opravy a revize a dát to vždycky dokupy, no tak to je asi tak největší díl naší spolupráce. Teď připravujeme ještě spolupráci v oblasti nějaké řízení bezpečnosti práce. Určitě nám to z velké části zabírá i nějakou dobu toho našeho osobního volna, kdy spolu potřebujeme prokonzultovat hlavně ty věci zaměstnanecké, školení. Není nad to mít poradu v ložnici v posteli, takhle v 10 večer.